Porto. Na zdraví. Vítejte v Portugalsku. Právě se nacházíme v jeho druhém největším a kdysi dávno dokonce i hlavním městě Portu. To bylo vyhlášeno za nejlepší evropskou destinaci pro rok 2017. Tak se pojďme podívat, jestli to platí i teď po několika letech. Mercado do Bolao je známá tržnice v Portu. Prodávají se zde hlavně květiny, mořské plody a portské víno. To je Porto víno, kaňák a víno. Na zdraví. Nejstarší knihkupectví v Portugalsku prý inspirovalo autorku knih o Harry Potterovi, Joanne Rowling. Ta v Portu v první polovině 90. let žila a živila se jako lektorka angličtiny. Biz şimdi Porto'da en meşhur kitapxanadayıq ve gördüğünüz bu pilləkən Harry Potter'ın filmindən ilhamlanır. Za vstup do obchodu se platí 5 €, ale při koupi knihy se tato částka odečte od její ceny. Knihkupectví patří mezi nejnavštěvovanější místa v Portu a šance na fotku bez lidí je tak téměř nulová. Vstupenka se dá koupit pouze elektronicky, a to buď předem, anebo na místě přes QR kód. Po návštěvě knihkupectví a krátké zastávce kostela si pojďme poodhalit tajemství portugalské kuchyně. Za 5 € si můžete koupit rybí kroketu pastel de bacalhau. Je to směs brambor a tresky, která se tvaruje mezi dvěma lžícemi. Bu gördüğünüz fish, balık. Balıktır içinde ve Specialitou portské kuchyně je hlavně francesína. V podstatě se jedná o sendvič, protože většina obsahuje vložena mezi dva chleby. Na krajíc bílého chleba se položí šunka a na ní pečené hovězí maso. Na hovězí plátek pak přijdou klobásy, které se opět přikryjí šunkou, chlebem a vydatnou vrstvou sýra. Vše se zapeče a zalije omáčkou z rajčat, papriček a piva. Poté se ještě nahoru na sendvič posadí volské oko. Typickou sladkostí jsou pastéis de nata, košíčky z listového těsta plněné krémem ze žloutku. Jejich původ je v Lisabonu, ale úspěšně expandovali do všech kaváren a cukráren v celém Portugalsku. Jí se obvykle posypané s kořicí. Elə bilərsiniz, bura kilsədir. Xeyr, bura dəmir yol vağzalıdır və buranın adı São Bento adlanır. Číslo 372 V.A. Mozart společností České dráhy ze směru Graz Hauptbahnhof bude na svém příjezdu asi 35 minut opožděn. Most Ludvíka I. je nejznámější památkou Porta. Navrhl ho spolupracovník Gustava Eiffela Théophile Seyring. Most je národní portugalskou památkou. Na horním patře jezdí metro a pohybují se chodci. Dolní část je určena pro pěší a pro auta. No a na nábřeží pod mostem si dopřáváme další ochutnávku portského vína. Porto şarablarını degustasiya etməyə gəlmişik. Bu arada biz möhtəşəm bir körpünün qarşısındayıq və bu körpünün müəllifi Eiffelin müəllifi ilə eynidir. Portské víno je vyráběno výhradně z hroznů z vinic v údolí řeky Douro, která protéká Portem. Mošt z hroznů je zhruba v polovině kvasného procesu přelit do sudu s vinnou pálenkou. Ta zastaví kvasný proces a zároveň zvýší obsah alkoholu v portském víně na hodnoty okolo 20%. Portská vína se dělají nejen červená, ale i bílá a dobrá lahev se dá v obchodě koupit už od nějakých 4 €. Biz Portugalya'nın çimərliyinə gəlmişik. Hal-hazırda Atlantik Okeanının sahilindəyik.
Gələrkən özümüz də şərab aldıq. Porto şərabları dünyada da çox məşhurdur və bu gördüyünüz ağ şərabdır. İndi isə mən onun dadına baxacağım. Sizin şərəfinizə. Tohle je Farolillo de Felgueiras, 10metrový maják ze žuly z 19. století. Vlny jsou v těchto místech občas tak vysoké, že se voda přelévá přes celé molo. Demək biz otellər gəldik. Gələndə də fikirləşirik ki, bizim mətbəximiz var, nəsə hətta özümüz alıb bişirə bilərik. İçəri girdik. Okey. Mətbəxxana. Kitchen. Mətbəxxana. Mətbəx. Mətbəx. Tualet. Mətbəx. Bizim mətbəximiz yoxdur deyə heyfsləndik. Və sonra birdən dedim ki, bu nədir belə? Dedim və açdım. Mətbəx. Turist olmaq da asan deyil. Gördüyünüz kimi bilet almaq üçün uzun bir növbə var. Amma biz ağırlıyıq. Niyə? Çünki biz biletlərimizi online almışıq. Mən də sizə məsləhət görürəm ki, səyahət zamanı biletlərinizi online alın. Vaxtınıza qənaət edin. Quinta da Regaleira je komplex paláce, parku, jezírek, kašen a 2 obrácených věží nebo studní. Ty nikdy nesloužily jako zdroj vody, ale byly součástí komplexu, v němž docházelo k zasvěcování nových kandidátů do řad templářů. Studny jsou propojeny podzemními chodbami, do nichž noví kandidáti museli vstoupit a poté najít cestu ven. Před vstupem do komplexu je obvykle dlouhá fronta lidí čekajících na vstupenku. A ještě delší fronta je pak uvnitř areálu před sestupem do samotné studny. Předem koupený lístek nám ušetřil hodně času, ale pro ještě větší časovou úsporu je vhodné dorazit na místo brzo ráno. Asi nejznámější památkou v Sintře je extravagantně zdobený palác Pena. Bohužel v době naší návštěvy byl uzavřen, tak si ho můžeme prohlédnout alespoň na fotografiích. V Sintře se nachází 5 hlavních objektů k vidění a výlet sem je vhodné plánovat jako celodenní. Kvůli problémům s parkováním a množstvím jednosměrných uliček a zákazů je asi nejlepší způsob dopravy vlakem z lisabonského nádraží Oriente. Nádraží v Sintře je jen kousek od Národního paláce a asi 15 minut pěšky od něj se nachází Quinta da Regaleira. V tomto objektu jsou právě ony tajemné studny. Palác Pena a Maurský hrad jsou odsud vzdušnou čarou vzdáleny něco málo přes kilometr, ale pěšky po silnici to budou skoro 3 a celou dobu do kopce. Autem se tam nedá. Řešením může být předražený tuk-tuk nebo autobus, který má zastávku u vlakového nádraží nebo pod Národním palácem. Burada müəyyən bir protesto baş verilmiş və protestoya görə heç bir kilsə, monastır açıq deyil, işləmir. Demək, bugün görmək istədiyimiz bir çox şey görə bilmədik. Daha doğrusu gördük, amma uzaqdan gördük. Çünki bugün burada protesto var imiş. Bütün monastırlar, kilsələr protesto edilərək bağlanılıb, işləmirlər bugün. Biz də 4 dəfə maşınla çalışdıq içəri gedək, alınmadı, amma bilmirdik ki, bağlıdır, giriş qadağanlı, sadəcə olaraq yolu tapa bilmirdik. Sıram tuk-tuk kiraladıq, getdik onunla da, yəni 40 evroya dəyməz. İndi gəlmişik, yaşıl şarab sifariş vermişəm. Mənim üçün o qədər yaşıl gəlmədi, amma deyirlər yaşıldır. Şərəfə.
Národní palác v Sintře sloužil jako letní sídlo královské rodiny už od 15. století. Jeho typické věže nejsou ničím jiným než komínem z palácových kuchyní. Interiéry jsou pak velmi bohatě zdobené modrobílými obklady. Biz Avropanı səyahət eləyə tam qərb hissəsinə gəldik, çatdıq. Hal-hazırda Kabulda Rokandayıq və bundan sonra artıq Avropa bitir və Amerika var. Nejen San Francisco se může pochlubit majestátním červeným mostem. A nejen Rio de Janeiro sochou Krista. Lisabon nabízí obojí najednou. A sochu Krista dokonce dvakrát tak vysokou. K soše Krista se jede po mostu 25. dubna. Směrem z centra města k soše se neplatí mýtné. V opačném směru už ano. Cena je asi 2,5 euro. Druhý známý Lisabonský most je pojmenovaný po mořeplavci Vasco da Gamovi. Za průjezdce platí 3 euro. Jedná se o nejdelší most v Evropské unii a druhý nejdelší most v celé Evropě. Tím úplně nejdelším je Kerčský most, spojující Krym s Ruskem, který na délku přesahuje 17 km. Most Vasco da Gama má jen 12. Biz hal-hazırda Lisbonun ən məşhur tramvayına minmişik. Adam başına 3 eurodur və bu sarı tramvay 28 nömrəli tramvaydır. Žluté tramvaje jsou opravdovým symbolem Lisabonu. Historické tramvaje, vyrobené většinou mezi lety 1930 až 1940, byly v 90. letech modernizovány. Přesto si zachovaly svůj historický vzhled. Rozsahem je tramvajová doprava v Lisabonu například proti Praze zanedbatelná. Pouhých 31 km tratí proti téměř 150 km v Praze, nebo i více než 800 pražských vozů oproti 64 lisabonským. Řadí Lisabon v tomto ohledu někam na úroveň menšího okresního města. Historická část města Alfama pak nabídne spoustu nádherných míst a zákoutí, odkud žluté tramvaje fotit. A nejen je. Nachází se zde i Lisabonská katedrála nebo hrad svatého Jiří. Železný 45 metrů vysoký výtah Santa Justa slouží Lisabonu už nějakých 120 let a pomáhá překonávat výrazné výškové rozdíly ve městě. Dnes je spíše turistickou atrakcí. Ulice Nova do Carvalho má růžový chodník a nachází se v ní spousta hospod a restaurací. Ideální čas na návštěvu je spíše odpoledne nebo večer. Za tancem a zábavou ale můžete v Lisabonu vyrazit na více míst. Demək bugün səhər tezdən çıxmışıq Lisbonu kəşf eləməyə. Lisbonun demək olar ki, görməli yerlərində olduq. Əsas məqsədimiz tramvay 28 nömrəli tramvaya minməkdir. Ona mindik və içəri şəhər, yəni Old City-də düşdük. Oradan piyada digər görməli yerlərə getdik və sonunda bu sahilə gəldik. Belemská věž ze 16. století byla postavena jako součást opevnění města. Později sloužila i jako vězení. Dnes patří k symbolům a nejnavštěvovanějším památkám celého Portugalska. Belém je čtvrť Lisabonu, odkud vyplul mořeplavec Vasco da Gama před svým objevem Indie. Ze stejné čtvrtě taky pochází sladké košíčky Pastel da Nata.
Svou cestu po Portugalsku zakončíme na nábřeží s ananasem v ruce. A už teď se těšíme na další objevy a nová místa.